dejte mi pokoj. Já odebírám lidi, dejte mi pokoj. Já odebírám něco random, vůbec se na to nepodívám, ale prostě to odebírám. Dejte mi pokoj. Odebírám tuhle falešnou girlku, odebírám tuhle Layla Roblox, odebírám nějakou tuhle random týpku, odebírám toho blbce a ještě odebírám tohle, vůbec nevím, co mi to tam dělá, já nevím, co to dělá, odebírám něco random, úplně něco random a vůbec nad tím nepřemýšlím, co to dělám, odebírám prostě něco takového, no nic se na tom životě nekouknu.